Tak, zdravím vás lidičky, dneska tu jsme trošku jináčího profilu, nebo respektive u jináčí postavy než jste zvyklí, a jsme tu u trpaslíka. Tak jak vidíte, zrovna je 25% zleva na barvičky, koukneme, co to stojí stejnak, jen tak ze zvědavosti. Tak tady se nekouknu, kde byl ten lid na barvičky. Šutráku určitě ne, u esenci také ne, nebudu to hledat, kašlu na to. Tak, vezmeme si odměnu za trpoše. A ještě tady máme dva úkoly splnit, OK. Tak, jinak jak vidíte, s trpošem jsem trošku pohnul. Tady vidíte, že už mám 22 znalostních bodů a 27 v aréně. No, každopádně dneska si ukážeme něco z arény s trpošem. Hlavně vám chci ukázat, že prostě ta arena se mi dokonce hraje, bych řekl, lépe na 41 s trpošem než s mým varem. Kor ještě nemám, nebo respektive jak vidíte, že už jsem to teda hodně zvedl, ten sloupec. Tyhle talenty mám nastavené především na vlajku. Jedenkrát jsem to už resetoval, protože jsem si potřeboval přehodit tohle. Dal jsem si, že o 15% menší zranění budu dostávat. Tady mám děli, to je asi dobré na pevnost, protože tady z těch dvou, co bych si asi měl vybrat. Nic, že jo, proti já 41 s takovými věcmi, jaké mám, tak to bych prostě proti 45 kam stejně nic neudělal v té aréně. Pak tady mám rychlost boje, pak lehký krok, jako bylo by to dobré, kdybych měl nějaký útok, ale jak říkám, nemám nic. A tady nějaké ochromení, že budu imunní na 4 sekundy. Pak tady mám teda zvýšenou hodnotu zbroje o 10%, to jsem taky přemýšlel, jestli si náhodou nemám dát zvýšenou rychlost pohybu, a nakonec jsem si dal tu zbroj, přece to je jenom víc třeba, no. Tady mám teda rychlou palbu, s tím, že tohleto by mi snížilo, zvýšilo teda výbušné koule o 50%, avšak by mi to snížilo zpomalovací účinek. Takže já jsem si nechal přece jen zpomalovací účinek, protože si myslím, že to je lepší. Pak speciální střela, 3 koule, to je jasné. Pak tady mám vlastně to doplňování těch životů, to se taky hodí. Pak cooldowny zkrácené o 1 sekundu při každém zásahu toho normálního děla. No, tady zvýšená množství páry, což se mi zdalo jakože zbytečné. Když já nevím, kolik to tím stojí páry, protože tady nemám. No, možná, že to nestojí žádnou páru, ale pak by mi to stalo 30 a to stojí. A to je o ničem. Pak tady mám teda tu omračovací, jak kdyby, střelu, plus to snižuje ještě o 85% hodnotu zbroje, což je dobré. A zvyšuje kapacitu páry o 20%, protože tohle mi je k ničemu, že jo, když to je vedlejší postava a hraju jenom for fun. Tady tu mám to automatické nabíjení. No a čekám právě na level 42, kdy dostanu toho železného trpaslíka, což je hodně dobrá schopnost. Prakticky ten trpaslík pak přeběhne celou mapu s vlajkama bez toho, aniž by ho skoro nikdo prakticky zastavili. No. Každopádně, jak vidíte, ukážu vám skore, co mám trošku na vlajkách. Tady je moje skore, 64 výher, 40 proher, a to hraju proti 45 kam, jo, a jsem prostě v pusu. A tady za to nejsem hrdý, tady 21 zabitých a 1270 proher. Tudíž je vám jasné asi, za co mám ty výhry, nebo respektive ty body mám za nošení vlajek, jo. I proti těm 45 kam se prostě dá přinést ta vlajka. Tady jak vidíte, tady nic moc, tady je taky nic moc. Bojové povnost taky si sem tam zahraju, ale taky tomu znehrotím, když prosadu na 1000, to je dost celkem. Za týden tady nemám nahrané nic. Takže, to jsem vám chtěl ukázat jako takovou prezentačku, ještě vám ukážu věci, co mám na sobě, což jsou úplně obyčejné věci, akorát ty botičky, co mám, dávají plus 6,5 do rychlosti, což je celkem dobré. Jak vidíte, jinak do těch trpasličích věcí, nevím, co to je za úmysl vývojářů. Nebudu mluvit prostě. Jak vidíte, žádné sloty na kámen, jo.
Tady mám akorát dva, ve zbraní mám jeden, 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 nic, nic, dva. Jo, takže takhle to chodí u trpaslíka. Potion, kamen. No, tak kamen asi hodím do tohohle. Tak, to by bylo tak asi všechno, jak vidíte, mám jí koně. Tak, já vám každopádně teď ukážu ve volném terénu, jak se nosí ty vlajky, jo. Jo, ještě tady je nový patch, že ty postavy stojí tady jak mrtvé, ty jo. Jo, sláně vám ukážu paslíka. Jo. Jo, ten úplně matíky, jo, vidíte, on prostě tu zbraní se zvednout, ale nemůže. Protože vývojáři mu skroulí chudákový pohyb. Úplně chtěli pozvednout, ale nejde, jenom když prostě běží. No. Tak, to je k novému peči a ještě s tím, že se tady dají stakovat esence po 10 000. Takže nevím, čemu jim to bude dobré, vývojářům podle mě přijdou akorát zbytečně o prostě... Každý bude mít navíc že jo, nějaké místo, což je úplně na nic. Tak já se přesunu do nějakého volnějšího terénu a ukážu vám, jak se vyhrávají vlajky, jo? Takže zatím se mějte, ahoj. Tak, jsem zpátky. Takže, každopádně volný terén, který jsem si vybral, bude, jak vidíte tady na mapě, tato ulička ke vchodu. Já myslím, že to je srovnatelné s, dejme tomu, se vzdálenostmi vlajek. Tak, každopádně, co používám na vlajky? Dejme tomu, tady bude vlajka. Nejjednodušší a nejrychlejší věc, počkáte, ještě se kouknu, od kterého levelu to je od levelu... Tyjo, jak to je? To se dostává co 5 levelů, nebo? No, nevím. Prostě tady to taktické dělo. Tady si to přečtem. Vynecháme ten úvod. Tady, pokud vybušná koule, kouli odpálíš ty sám, tvá hodnota zbroje bude na 5 sekund zvýšena o 25% a tvá rychlost pohybu o 15%. Což, jak se přesvědčíte, jde to prostě stakovat, jo, tohleto. Sválně si otevřu tady to. Ta hodnota zbroje mě ani moc tak nezajímá. Ale spíš jde o to, o tu rychlost, jo. Tak, dejme tomu. Tady je vlaj... Tak, jestli se mi to doufám povede na poprvé, nerad bych tady zase lámil a pětkrát běhal. Vlajka. Vemu, jo? Šup. Vypalím další. Šup, vypalím další. Jo? Vidíte, jakou má rychlost? Vypalím další. Teď se mi to nepovedlo, ale vidíte, to se stakuje. A mám tady plus 25% a plus 15% pohybu, jo? Což je úplně super, ukáž na jednu tu mi to dá kolik. Jo, to mi dá stejně, ale jak vidíte, prostě ta rychlost oproti tomu použití jednou se prostě stakuje, jo? Že se to zdvojnásobuje. Nevím, jak teda tyhle staty, na to jsem se moc nekoukal, jak jsem to teďko měl. Zkusíme si to dát ještě jednou. Ale prostě pak je ten trpaslík nezastavitelný, jo? On tu mapu přeběhne prostě úplně hodně rychle. Hlavně musíte mít dobré to načasování těch bomb, že jo, prakticky musíte si to vždycky hodit jak kdyby do cesty, aby to zasáhlo vás, musíte tím proběhnout, že jo. Tak zkusíme si to ještě jednou, tohle už asi zavřu, to asi k ničemu nebude. To se pak podívám, protože já to jako během zápasu neto, nemám otevřené. Tak, zkusíme si to ještě jednou. Jo, šup, hodíte si do cesty další. Máte vlajku, šup, další si hodíte. No teď tam mi už došla para, ale vidíte tu rychlost? Prostě to už prakticky je člověk v cíli, jo? To je prostě úplně nezastavitelný ten trpaslík. No, každopádně, stačí to prostě 4x a vlajku máte tam, kde potřebujete. Samozřejmě, když někdo neukrade. Tak, já si to teď zkusím ještě teda v real boji, ale nevím teda, jak rychle mi to případně přihlásí, ale ne vždycky se mi to povede, jo, jestli se mi to povede jedenkrát, dejme tomu za ten boj, ale prostě i ta jedna vlajka mi dá tolik bodů s tím bonusem, že mi to úplně vystačí, jo, však vidíte, už mám tyho mladého centuriona, za chvilku bude další centurion, jo, a to vidíte, prostě soupeřů se moc nezabil, prostě jde jenom o to dělo, že jo, správně načasovat a to pak jde samo. Prostě ono se to úplně superně, když to člověk umístím, tak to jde samo.
No, teď jsem to prošvih. Ale jak vidíte, prostě to pastýka to úplně nakopne. Maximálně nakopne. Jako tohle je nejlepší používat na to, jo, na tu rychlost, protože pak sice můžete to používat, že budete dávat damage, kde to tady opalíte, sám svoji hodnotu, bude napotřebovat nepřátelům, jo, způsobuje všem nepřátelům v oblasti exploze fyzické zranění, účinek díla závisí na tebou způsobovaném základním zranění, což jako u mě, jak vidíte, to základní zranění mě úplně ničím, že jo. Vzhledem k tomu, jaké mám předměty. A jak říkám, tu arenu jsem s Trpošem začal hrát tady teďko na 40 jedničce. No, každopádně nechám asi komentování, tady jsem vám to chtěl ukázat jakože na nečisto. S tím, že počkám, až se dostanu do zápasu a pak začnu zase nahrávat, takže vás nebudu dál otravovat. Tak jo, jsem zpět. Zápas nedal na sebe dlouho čekat. Tak podíváme se, koho máme proti sobě. Jako nejhorší jsou asi ti kouzelníci, jo, Varum a Rangerům uteču, ale kouzelníci to je peklo. No a ty jo, tak to bude hodně blbá hra. Máme tři Vary. Prakticky se mnou. Já se můžu do té kategorie taky počítat, protože já nosím vlajku, jenom nosím vlajku. No, tak to bude hodně zajímavé. Tady ještě ten Marshall, jaký si proti nám. No, uvidíme. Uvidíme. Ale jak vidíte, mám zvýšenou i vlastně tu rychlost v těch zápasech, tudíž prakticky běhám stejně rychle na svém koníkovi, jako ti na těch rychlých, že jo. A oni nevím, jak to mají z rychlostí, nebo nemají z rychlostí. Aj, už tam mají dalšího toho. No, tohle je zlo. Tohle je zlo. Ještě se mi to, jak vidíte, trošku upgradeu FPSka. Nic, rytíře dostali 45 kon. No, nevím, tohle asi nějak nedopadne dobře, jedině, že bych udělal, jak mám rád a jak často dělávám, takový menší backdoor, ale tisíčáci jsou tady všude kolem. Střílají jak praštění. Ale užij si to, kámo. Tak, já teď co můžu maximálně udělat, tady zkusím bloknout tady toho Lulana. Což se mi teda povedlo. Ale jak vidíte, kradou vlajku zase nám. Jak říkám, pro mě jediné body plynou z toho, že donesu vlajku, no. Ale jak kdy to jde, no. Teďko momentálně hraju, že jo. Jdi do ty rusáků jeden. Jak vidíte, hraju s těma, že jo. To jsem nechtěl vzít, to jsem tady mohl nechat někomu jinému. Hraju, už je prakticky 11 hodin večer, takže tomu odpovídá i stoužení těch hráčů, že jo. No jasně, užij si to, ty jeden ruský milosti vlajky, CZ Deep. No, teď je to prakticky ztracená situace, protože on vlajku má, že jo, oni mají vlajku a já tady můžu jenom běhat jak tady trlík, ty jo, a o něco se snaží, no. No tak ten přijde o vlajku, že jo, to je jasné. Protože oni nejsou schopni to přinést. A. Ale zase to aspoň bude rychlá hra. Tak já nevím, já to asi stopnu, protože jak je evidentní, tak tohle nemá cenu. Tady to marné si... I když, kdybych udělal nějaký backdoor, zrovna jak by všichni byli, že jo... Jak by všichni šli po nás, nebo jak by byli u jejich základny, tak bych možná mohl tu vlajku přinést. Ale... No, ale vždycky je tady nějaký šmejt, který to prostě... Že bude, jak kdyby hlídat tu vlajku, no. Protože přece jenom my máme tři Vary, že jo, a to jsou nosíči, takže oni spíš budou bránit, no. Takže tohle vypadá na ztracenou hru. Ale ještě tomu nechám takové 2 minuty a... No, tady se dějte na to, Ulana. Ještě tomu nechám takové 2 minutky a pak to vypnu a počkám na nějakou lepší hru, protože... Tyjo. No, teď nám ještě kradou vlajku, no tak to je super trooper, tyjo. To je žebrak, tyjo. No, tak myslím, že to bude i za ty 2 minuty možná u konce ta hra.
Vlajku mají naspátek, ne, nemají. No, teď ho budou mít. Jo, kouzelník to tam ještě drží, jo. Hm. Tak to GG. No, s těma varama to je, ty jo. Jako 4 vary a to úplně o ničem. Tady maximálně můžu počkat. Oni prostě budou nosit vlajku, oni nepůjdou po těch jantarech. Prostě všichni várové se snaží přinést vlajku. No. Teď jsem dostal ty šupu, že se s tou můžu... Tady to nemá cenu. Dostanu aspoň pár pecek. Dostanu za to 90 bodů. Jo, ty máš lagy, ty jo. No nic, tak já to vidím asi tak, že nahraju nějakou jinou hru, protože tuhle dohraju a... Ale má cenu. Nebo má? Já myslím, že nemá. Já jsem vám chtěl ukázat, jak nosí vlajku trpaslíci, ale prostě když tady jsou 4 nosiči, tak není kdo by pokryl trpaslíka, že jo? Takže pauzuju. Tak, za chvíličku. Tak, a jsme tu u zápasu číslo 2. Samozřejmě tam jsme se prohráli, že jo, na plné čáře. Skončilo to 3-0. Tak, jak jsme na tom? Ty, oni nemají prakticky žádného nosiče. Za to já bych se možná za nosiče... Ano, já se považuji za nosiče. Akorát by to chtělo ještě, dejme tomu, jednoho kouzelníka navíc k nám. Protože jak vidíte, hrajem ve čtyřech. Tady je vlajkač, tady je vlajkač. My tady sice máme maršala, vlajkonoše. Tady máme taky vlajkače, dalo by se říct. A zkušenou centyra. Tak to asi nedopadne dobře, ale zase nebudeme... podceňovat toho našeho maršálka. Ukažko jsme to dostali. Je, malučkého. No, tak ten by něco mohl zvládnout donést. Tak, zatím evidentně defujou, což mi moc nevyhovuje, tak já si dám asi takový menší backdoor. Kurník, ale ten tam skočil a zabili ho. Aha. Tak jo. Budeme chvilku vyčkávat, protože ten je na vlajce evidentně. Nějak mi není jasné, proč třeba... ten bar je na válce, tyjo, a jde do pryč. Co to je? Kolikátka to je? 40 Everborn. Já ho potřebuji z té vlajky dostat pryč. Potřebuji někoho, kdo to tam prostě pušne. A evidentně tady akorát umřu. Kdyby to zasraného toho elementa. Jo, ještě nám kradou vlajku, super, proč ne? Ty nejsou schopní nebo co, ty jo? Počkej, tady je. No, ten mi to tam propušuje. Nevidím, nevidím, vůbec nevidím nic. A to je vlajkonoš. Tak já vám nevím, já bych vám to asi pustil až budu u toho. Až tu vlajku prostě budu mít, protože evidentně ten tam stojí, že jo? No, super. A to tam totiž potřebuju trošku to. Užij si to, kámo. Já to tam potřebuju trošku, počkej, někdo lívnul. A místo toho tady máme zkušeného centuriona, no tak to je tež super. Tyjo, rusák jeden, jo, masák, no tak to jsou tež dobré. To je tež dobrý tým celkem. Kdo nám lívnul? Malučky. Mázej pryč ty jeden. Blbý vare. Každopádně evidentně nám... Jdi do řiti ty jeden. Si vyskakuješ, co ty? Žebraku jeden. Promiňte za můj slovník, ale asi už jsem měl krotit, ale jinak to nejde, protože... Protože... Tak, super. Tak, teď to zkusíme teda prostě z té druhé strany vzít, no. Zase když tu vlajku vemu, tak už ji nepustím. Teď komu jsou všichni? 3 jsou na středu. 4. To by mohlo jít. Dobré, jsou tam všichni. Jdem na to.
To je... Nemám slov. Už jsem byl tak dobré rozjetý. Ještě jednu bych tam udělal, už by mi nechytli. No, hlídaj si to. Počkej, ale teďkom... No, ta je zase u toho double damage, že jo? No tak nic, vol. Já to prostě dám druhou stranu. A na něj jebu. No, tam je zmrazí. No nic, normálně to vemu druhou stranu, bo ta si to tu hlídá pořád. Ta si to tu pořád hlídá. Počka, ten tam dělá co zase. No, to je ona. No, to si zkus. Ne, tady je ta. No, to víš, že jo. Počka, teď tam jde z téhle strany borec nějaký. Ne, že bych mu nechtěl pomoct, ale stejně si nemyslím, že tu vlajku donese. Ty vole, to je... Jsou ale... Ano, to je blbé. To je hodně blbé. Kdyby mi aspoň šel někdo pomoct, jo, a odstavil tam pár hráčů, ale takhle člověče... No. To je zase ta... Já jsem si to musel trošku stopnout, protože jsem nevládl trošku své emoce. A trošku jsem si ponadával. Tak, tady evidentně po mně. To víš, že jo, ty jedna. No, tady to prostě, oni jenom defujou, no, to je takhle těžko, to jde. Tady mi jde možná někdo na pomoc. No, prostě na tři ran mi padnu, že jo. Si to moc dobře hlídají. No, tak nemuseli být, že jo, já jsem teprve 41. Že jo, speciálně to železného trpaslíka ještě nemám, ale prostě mají respekt z trpaslíka, no. Mají respekt. Mají respekt. No, dobré, teď mi to tu pojď to. Tyjo, my ho máme varaj, jo? Ale ten var je trošku jakože... Ne to myslím. To je... Tyjo, a teďkom to bylo dobře, jakože, dobře to tam pušovali kluci. Tyjo, dobře, tam umírá, haha, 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 Prska died, steel, steel died. Dobrá, ale teď se musíme soustředit a musím to tam prostě pušnout. No, teďkom to bere vár, co? No, I don't wanna die, tady máš. No, tak aspoň jednu vlajku, no, ale jak vidíte, já bez vlajky body nemám žádné. Ahaha, no, aspoň ta výhra, no. Ale jako říkám, výhry mi u trpaslíka jsou k ničemu celkem. To je zastá. Škoda. Škoda, škoda, škoda. Hej, Verborn se moc tou vlajkou nedostane. Ani ta dračí kůže mu nepomůže. Co má. Tak. Ha, tenhle jsem to vyžral aspoň. Nebudeš mít nic, ty jedna. Ruská. Přesně tak, je to Ruska. Možná Ukrajinka, kdo ví. Tyjo, ta tu je furt na tom rantlíku, tyjo, a mě tady furt zabíjejí. No, aby ses neposral, ty. Joudo.
Ty jo, jak je na tom ten Gapo? No na to, ty jo, to je Marshall a jako nic moc? A rychle, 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 rychle. To by mohlo klapnout. Rychle, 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 rychle. Tak jdem na to. Hahaha, pome, Žilina. Takhle se nosí. To je... Neeeeee, tyjo. Ten mi vyžral. Tyjo, zmetek jeden, varovský, tyjo. Tyjo, to je... A vidíte, takhle se nosí vlajky s tím. Šup. Takhle se nosí vlajky s mistrem tím. A ty jsi to moc daleko nedonesl, počkej, tady tomu to uvolním, možná že bys si skočil pro double damage, kdyby se tam objevil. A ne, uvolním. Každopádně, jestli si pro mě nikdo neskočí, tak se vemu já. Nebo ne. To bolelo. Ale vidíte, jaké bomby jsem nasadil? No, akorát jsem to nedonesl, protože tam ten vybouchl. No nic, tebe si jdem asi zastavit, ty. Tak. Špatně se hýbe v blátičku, co, kámo? Dobře. To je noob. To je noob. Po Tionek si vzal. Noob. Na nejvíc bodů a ještě po Tionku je. Tak, mohl by to ten var zase odnes na druhou stranu, a já bych toho využil a pak bych si to tam hezky... Je, oni střílejí až takhle, jo. Oni střílejí až takhle, sofistikovaně. Dávám lajku. To je škoda, že jsem si nevšiml toho, co vybuchlo, ale zase mi honila tam ta. Jo, ten to pušuje z druhé strany, tam někdo na tom ostrůvku je. To nám to ale nikdo snad nehlídá, ne? No, ten umřel. Je to vyžil ty. Mane. Ale ten tam stojí teďko na lajce, no, protože ví, co jsem záč! Ano, ta taky neumí asi hrát jinak než s bufem. To dnes, teďko bez vlajky, jo? Škoda. Ale nechybělo málo a musíte uznat, že byla doma, no. Jak říkám, vždycky se... Někdy se to povede, někdy ne. Že mě zastavíš, ne? Škoda, že jsem vyplikval to na ty životy, no, protože jsem si to mohl nechat na to dělo. A tak stejně ze strany se to blbě nosí, ale zase, jak říkám, dá se, jo? Dá se to někdy přinést. Jo, to víš, jo, ty. Kouzelníků blbě. Tak, teďkom všichni brání, jo, evidentně. No, ta už jde z téhle strany. Au! Chudák bar tady. No a každopádně asi má víc bodů než já, ne? No nemá, já mám ještě bonus. Tak, tady to vypadá jak... Ten stojí... To víš ty jedna. Přeh, jak doupom je, bůžáci. Lemira Bliss. Kryjte mě!
To je les. Aha, jste nějak prohráli, tak jdu. Jdu do pryč. No, ale mrzí mě, že jsem si nezískal tu vlajku, to jo. Protože tam mohla být moje. Místo toho mě vyžral tady ten Vart, jo. Stejně za minutu a 20 těch nestíhnete přinést vlajku. Tam stojí zase. Já jsem bez životu zase totálně. Jinak, co se týče té rychlosti, můžete klidně naspeedovat i svého vlastního, jo, ale musíte se jednak trefit tou bombou a musíte mu to hodit nějak do cesty, jo, ale není problém to taky udělat, jo. Ber si ten. No a jdem, kámo. Aha, tak on má jo, dobré, tak pojď. To je nějaký šulin, jo. Samý vlajkač, ty tady. Ne, já jsem to blbě udělal. Čáš, kam jsi šel, kámo? Pryč. Kam jsi šel? No, tak máme výhru. Body staly úplně za nic, kdybych donesl aspoň tu vlajku, tak bych měl litřík k tomu, jako tady ten, co mi vyžral, tyjo, před nosem. No, tak zkusím dát, dejme tomu, ještě jeden zápas a zase se přihlásím, až to naskočí. Dobre, tak jo. Tak, další zápas je tady. No. No, uvidíme. Oni mají vara, mají prakticky, tyjo, to bude taková kouzelnická bitva. Tak uvidíme, no. Každopádně, jak jste si všimli, hodilo mi to teda k menším levelům. Neskoušej to vůbec na mě. Tady už nejsou životy? Jak je to možné? Ty, oni nejsou schopni to utankovat, nebo co? No nic, asi zkusím vzít vlajku, teda jestli na nikdo nebude stát. Tak mistr Habeš to tady hlídá. Tak ti naši jsou v jasné nevýhodě, tady tenhle tým stojí za... Ale Habeši. Tak oni jenom defujou, no, to zas bude prohraná hra, jak se na to tak koukám. I když? Vydržte, kluci, už jdu! Tyjo! Ještě nám čumáš z nevlajku, no tak to jdi někam, k sakru. No, tak to je zase dobrý GG, tyjo. To už jsem tam byl s tou vlajkou, tyjo. Onem! Ne! No a je prostě nechám jenom brání, protože tady evidentně...
A jdi do kelu, tyjo, ty na mě nic nebíráš. Co já to víš, jo? Habešáku jeden. To víš, jo, ty. Kámo. Ne! Je, škoda. Už jsem tam... Už jsem si to pěkně předpřinesl. Bacha, běž. Nebo to je ten trapný vlajkonož, co mi minule zabil. No. Kouzelníci, braňte, já se jdu pokusit získat vlajku, no. Ale. To by si snad neudělal. Tak, Habeš má vlajku. A kropí každou, koho může, no tak. No tak to ne, to ne. No tak to se nedá, tyjo. To tady kryl. No tak to je GG. Ještě mě tady zabije ten... Počkat, schválně jestli s někým týmu. Ne, počkat, je to on. God za něco je v týmu. Ale s kým, to nevím. Vypadá to, že ostatní jsou bez týmu. Jo. Tento tady už kryje, tady ten vlajkonož na 37. Je, oni nám kradou vlajku dokonce. Je, to jsem nestihl, škoda. Aspoň jsem je zdržel, ale... 2-0, super. No nic, já to nebudu nahrávat, protože to nemá cenu. A pozor, nesu vlajku! A možná, že už přinesu. Jo, Habeš to nedal. Juhu! To je žebrák, tyjo, tohle. A ten to nechá vzít si tu vlajku. No tak to se není pravda, tyjo. Fakt neschopnost některých hráčů nezná hranice. Ale zase, když se na to tak kouknete, tak... Tak, no. Ho, to víš, jo, ty lulánku. Tak, zatím necháme takový speed. Tam by je mohli zdržet, aby si nevykouzlili koně. Pomoc! Ne, pro vlajku neskočí. No nic, ale viděli jste, že ta vlajka jde donést a ovšem záleží taky na týmu. Co to zas bylo tohle? Tady chcípl někde ten šmejd modrý, tyjo, a... Takhle to dopadá. No nic, zkusím to vzít zádem, uvidíme. I když ten vlajkač to tam hlídá, že jo?
Lajkač to tam lídá, je to 2-0. Tak asi počkám až zase trošku. Ty ale oni neutočí, oni jenom prostě hlídají tu vlajku. To víš, že ty. Joudo. Stačí si to jenom dobře házet a jakž takž to jde. Ale počkat, teď by mohl jít po mně, takže si tady dáme tohleto. Tohle ho trošku zpomalí, jestli byl teda na koni. A to mi stejně nepomůže, protože už mě tady čeká ten hajzel, tyjo. No, ber tu vlajku, ber tu vlajku! A stejně nám kradou naší, takže je to... Takže je to v čoudu. Tak, GG. Další super tuper hra, už mě to štve, takže já jdu hrát, zkusím si pevnou zahrát, protože tohle fakt nemá cenu. A jak vidíte, ta vlajka vyšla, ale zase záleží taky hodně na týmu, protože když máte tým, který musí jenom defovat, tak prakticky člověk neuhraje nic, jak se, jak vidíte, no i když u nich to taky stalo za nic celkem. Ale měli zase tohodle a tohodle, jak vidíte, ti dva dohromady mají nastřílené, jak my všichni dohromady, no. Tady ten nakoupený vlajkonož a bež, ten je ve 40, to chápu. Dobrá, no tak já se s váma loučím, moc se mi to teda nepovedlo to, co jsem chtěl, ale tak, jak vidíte, ne každý den je posvícení. Ahoj.